Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Po únoru 48 zažívá Československo společenskou regresi. Soudci se stávají ku příkladu vyučení obuvníci. Kvalita vzdělání upadá, stejně jako zaniká možnost soukromého podnikání. Tato krize samozřejmě zasahuje i naši armádu. A právě do ní v těchto těžkých časech pan profesor Milan Nakonečný vstupuje. No takže já jsem jako absolvoval to Lipno, teda naštěstí celkem jako teda bez úhony na svém zdraví. No a teď, že jo, jsem se přihlásil na vysokou školu, a sice na výtvarné umění, na výtvarnou výchovu, plus myslím, že to byla, buď to byl nějaký jazyk, nebo to byla matematika, už tu dokumentaci už si nepamatuju. Dělal jsem tam přijímací zkoušky, ty jsem udělal, to se dělal z výtvarné výchovy. Tam jsem se velice strapnil, protože jsme měli přinést nějaký svý, tedy práce, že? Tak já už jsem jako tehdy věděl, o co jde, že? Tak jsem tam přinesl prostě kresbu uhlem Lenina, jak mluví prostě, že? Ty asáci si to dělali srandu, prostě pochopitelně, že? Jsem se tam poprvé zastydil prostě za svůj poklesek morální. No a ale byl jsem prostě, absolvoval jsem, byl jsem přijat, jenže tenhle ten mix jsem potom jako zařídil, že? Že prostě jsem dostal prostě papír, že ne, že si děkan mění své rozhodnutí. Pak jsem nastoupil v těch papírnách. No tam si pamatuju, že byl jsme první průsob, když jsem tam přišel prostě v nově koupených montérkách, že bez poskorny. A on mi ten jeden prostě, to byla veliká dílna, jeden ten chlapík mi povedal, hele, dal mi nějaký takový prostě tak nějaký kovový prostě plný kýbl kovových takových nějakých věcí prostě a říkal, hele, tam si zapni prostě tu, tamhle ten prostě budeš to čistit, jo, tak bylo to rezervé, to mě čistit. A já pak jinak se to zapínal, byla, to se na to vyseru prostě, člověče, jsem skočil v 18 let, jsem říkal, já jsem jako po matuře, jo, takže tak pak já pochopil, jo, že tak mi to zapli. No já jsem dělal takovýhle věci, že jsem tam prostě si nasadil prostě a otáča čistě s nějakým prostě, jo, takovým tím drátěným prostě tím, snímal tu rest toho. Pak jsem mi tam udělal nějaký chlapíci, který mě prostě jako, tam jsem zase prostě jako mazal, když dělal nějaký šrouby, tak jsem to jako natíral, že jo, napřed natřel nějakou takovou jako hmotou a pak jsem to ještě musel obalit takovýma prostě jako vlno, aby to by to pevně drželo. A pak mě dali ke stroji. No a to byla obrovská dílna, tam bylo takových minimálně 100 lidí, obrovská hala teda. A ten stroj si představte, starý stroj poháněný řemenem, jo. To bylo obrovský kolo poháněný řemenem. A já jsem dělal závit jen nášlapný miny z papíru, aby nebyly detekovatelný, jo. Tak ten závit byl z papíru. Spočívalo to v tom, že já jsem měl takový polotovar, ten papírovej, tam měl jsem takový trn, tam jsem nasadil ten polotovar, popravdě jsem měl páku, tu jsem stisnul, to vjelo prostě do cihličky, horký cihličky, tam to nějakou dobu prostě, jo, tam to zasyčilo, já jsem to zase prostě vytáhl nahoru tím tou pákou a tam to byl slisovaný prostě takový slisovaný prostě závit s tím závitem.
No teď jsem jich asi 400, jsem měl normu. No teď si představte, že jsem prostě jednou, nějak jsem se byl otrávený, protože noční směny ještě ke všemu, denní a noční směny, že jsem prostě nějak jako blbě tu páku zmáčknul, když už to bylo nahoře slisovaný, a to, ono to šlo zpátky dolů, jo? A to, celá ta cihlička se roztrhla. To hrozná, to kolo se prostě ten řemen vypadlo, no hrozný průser. Jo? Takže oni to týden to dávali dohromady, než to museli vysoustovat nový. Jo? A ten šéf tý dílny, tak ten mi potom řekl, to myslím, že jsme mu říkali Pedro, tak ten mi řekl potom, no takhle, hochu, teď ještě jako ti to teda projde, víš, že to je vojenská výroba, kdyby se ještě dostala, nechali mě tam u toho. Když se dostal ještě jednou, prostě, jo, tak jdeš do lochu, protože to je jako je sabotáž, jasná, jo, při tým profilu. No a nechali mě u toho, a tam je nějaký pan Skála, a to jsem často viděl, že třeba veliká hala, že tam byly skříňky pěkně na vodě, tak, že mě pozoruje, jo, protože on nebyl moc přehledná teda zrovna. Takže koliká jako stojí a od někud mě pozoruje. Takový ten instinktivně se volí, a vidíte, že se na vás někdo kouká. Jo. No takže já jsem si dával na to šíleného bacha, takže pro mě to byla hrozná práce. Jo. To už nebyla mechanická práce, musel jsem na každý ten pohyb myslet. Pak jsem to viděl zlepšovací návrh, sice ten, že jsem si tam nechal přišrovat takovou gumovou kouli, abych nemusel ty závity vytlačovat palcem prostě z toho, takový, jak bych to nazval, prostě taková, tam jsem měl ten závit prostě, že na takovým držáku, tak jsem prostě jako do toho klepnul, to spadlo, že, no tak si pochvalovali, že jako, tak jsem měl zlepšovací návrh. Nebo si pamatuju, to není Ford, to jsem zažil. Šel jsem po dvoře v těch papírnách, že tam slyším, dva chlapi tam u velkého térového prostě kotle, že na té rakově. Pane plukovníku, byl byste tak laskav, opravdu byste mi tam to dřevo prostě. Milé rád, pane doktore, že a dnes mu dřevo, jo. Takže já jsem se dobrovolně přihlásil na vojnu, si představte. Já jsem šel, jsem narukoval a to už jsem tam jako narukoval s tím, jako, že se tam přihlásím, tak já jsem tam nějaký podplukovník a tomu se říkal, jako jak během toho rozhovoru, že on se říkal, já bych jako strašně rád byl jako vojákem z povolání, jako neznám nic lepšího. Že jsem tady vyklad, jako, jak miluju prostě jako spát ve stanu a tak dále. Že to se mi bude, že on téměř slzel prostě, jak byl dojatej. Takže já jsem šel do aspirantky. A dělal jste to jako kvůli tomu, že jste se chtěl konečně jako třeba emancipovat s těma ostatníma, nebo to bylo... No, ne, já jsem se domníval prostě, že protože pro mě byl problém, že když nepůjdu prostě na tu vysokou školu, protože jsem měl ten papír, že to ten děkan mění, že, no tak budu zase muset někam do výroby, byla pracovní povinnost, že tehdy. A, no a teď zase v té aspirantce, ale zase někdo, ten, co mě tam přijímal do té aspirantky, tak ten mě zkoušel z latiny, čili to byl nějaký vzdělanec, to byl nějaký kapitán nebo major nebo něco takového. A přijeli mě do aspirantky a pak někdo vyšťoural, prostě, že jsem byl vyhozený z Gimplu a tak dále, tak jak pokládali, že nevyhodili mě z té aspirantky, ale odvedli mě na Kladno a já jsem tam dělal, stále, jak si tady v té aspirance, že, jsem tam dělal v dole Zdeňka Nejedlýho na Kladně. V hloubce asi 400 metrů, že? Tak je žádný posud, protože jsem si představil, že na 400 metrů půdy. No ale nejhorší na tom bylo to, že nás tam ráno odváželi vojenským nákladňákem a vraceli jsme se až v 5 hodin prostě odpoledne, bez oběda. Či horní si se s náma dělali, když viděli, že jako jsme byli úplně nahý, jsme tam pracovali, že protože tam hrozný vedro, a ty dělníci viděli, že nemáme nic jídlo, tak se s náma dělali prostě o jídlo. A my jsme přijeli prostě v 5 hodin, to jsem nebyl sám, ještě několik nás bylo. A když jsme se vrátili zpátky do těch kasáren, tak jsme zase nedostali žádný jídlo až teprve večeři, že jo? A ještě jsme se museli povinně zúčastnit, jsme tomu říkali masování. To byla takzvaně masově politická výchova, že jo? To byl jeden z nejstrašnějších zážitků na vojně. Že nás ty politruci, že učili prostě, že jo? A to je prostě základy marxismu, leninismu, to bylo něco otřesného.
No, takže tam jsem měl taky jako různý problémy, ale nebyl jsem tam prostě jako zážitky, že třeba jsem dostal za úkol, abych pročistil odpadní kanál, že, od kuchyně, tak jsem otevřel ten podklub a říkám, no jako, jak to mám čistit, že to bylo skutečně jako, téměř jsem se tam jako do toho nedostal. To mi řeknu, tak si vyfasuj si prostě starý hadry prostě a prolez to, no. No, tak jsem vyfasal starý hadry, prolez jsem to, pak jsem ty hadry vrátil, jak to rovnou vyhodili, jo. No nebo jsem nějak jako, jsme museli řvát, že jo, se učit jako budoucí důstojníci, jsme se učili řvát, že jo, takže třeba přijel jsem na váš rozkaz, přijel jsem na váš rozkaz. A jenom jsem se hlásil nějakému nadporučíkovi slovenský, byl to Slovák, nějak méně hlasitě. V 50. letech na vojně to bylo něco hroznýho. Tak mě posadil prostě k vokapový rouře a musel jsem do té roury řvát prostě. Přišel jsem na váš rozkaz. Jsem tam sedět půl hodina, řval jsem do té roury, přišel jsem na váš rozkaz. No hrozný, hrozná buzerace prostě. Za čepičky teda, jo. No, ono taky ta armáda tak vypadala, jo. To by bylo k něčemu došlo, tak se to rozpadlo první týden, protože tam byl tam zápci ze pár bolševiků mezi tím. Jo. Jinak oni to diferencovali, protože když byla měnová reforma, tak jsme dostali všichni kvéry a museli jsme hlídat. Jsem byl v aspirance v Berouně, museli jsme chodit po městě s kvérama, že? Bez nábojů teda. A ti, co byli ve straně, tak ty dostali asi o 3 dny dřív, je odveleli, prostě ty byli v Plzni a jinde. A ty už ty náboje měli, jo. To tam bylo diferencovaný. Vlastně ty jsou v partaji, že tam byli taky bezpartijní, ale myslím, že to většina byla v partaji. Pak mě vyřadili z té aspirantky jako četař aspiranta a šel jsem. Byl jsem odvelen na Slovensko. Do leteckého technického učiliště, kde byl všem zase ten průšvih, že já jsem měl hodnost četaře aspiranta, jenže jsem velel četě, to bylo letecký technický učiliště, kde byly třeba starší nové, či dokonce podporučík tam byl. Takže měl vyšší hodnost než já. Jenže tehdy byl takový prostě průšvih, že třeba náčelník štábu prostě toho pluku nebo té školy měl hodnost kapitána. A velitel té školy prostě měl hodnost nadporučíka. To byly naprosto nepochopitelné kombinace. Taky nějaký zřejmě skádrový důvod, ale to se nevím, proč to nepovýšili. No prostě tam jako zmatek, takže se mi tam jako moc dobře nepracoval, protože jsem samozřejmě musel nějak jako dbát na to, abych jak si plně neměl se nějaký další průsery, že? Tak jsem jako se snažil ta, jako dělat, co šlo, ale málo jsem tam nějaký obrazy, že jsem tam jako na stěně pověšený obrazy a občas jsem nějaký kluk něco chtěl prostě, když jel domů, no, snoubence chtěl něco přivez prostě, tak si u mě objednal obraz, tak jsem mu namaloval. A měl jsem tam pověšený prostě v té cimře, pač už jsme měli vlastní cimru, jako teda velitel čety, že jsem měl teda svou cimru, ne úplně sám, jsem tam nebyl úplně sám, ale měl jsem prostě jako si odvodil na cimru. No, přišel tam jednou nějaký ruský podplukovník, takový ten poradce, že jo, s náčelníkem učiliště, ještě nějakou svitou důstojnickou a viděli tam ty obrazy, jak se jako na to ptali, že jo, to byly samý krajinky, jak to a tak. A pamatuju, že ten podplukovník řekl, no, charašo rýsujet, jakože, dobře, to rýsujet, jo, charašo rýsujet. Takže za mnou přišel ten náčelní štáb, nějaký kapitán Fašunk, a říkal mi, budeš malovat důstojnický jídelní v obrazy. No, přestaneš dělat velitele čety. No a to mi prostě ten konec té vojny byl fantastický, protože jsem dostal asistenta, který mi natahoval plátna. Dostal jsem prostě, byl jsem zbaven všech prostě povinností jako velitele čety. Nemusel jsem na nic chodit, na ranní rozcvičky, nic prostě se nestalo, jenom jsem maloval obrazy. No a to jsem se pomstil, protože to byly příšerný kýčáky, děsný kraviny. Teď navíc ještě jsem to dělal na plátno, který, i když se to naklihovalo, tak to nešlo dost, takže to bylo jako vysloveně rozpitý. 12 obrazů jsem tam namaloval,
do té důstojnické jídelny. Ráno jsem chodil na snídaní, kuchaři měli prostě rozkaz, že mi a tomu asákoj, co budu potřebovat, co budu chtít. Takže jsme snídali třeba bábovku namazanou máslem nebo volejovky. No, to nikdo na vině neviděl v té době. Ale pomstili jsme, protože to byly příšerný obrazy. To je jako naštěstí jsem je podepsal. Jo, tak takovýhle formáty to byly. 12 takovýhle formátů vlastně. A teď to byly vždycky nějaká řeka, že jo, tu strop vlevo, tu zase varianta prostě vpravo, že jo, tak dále. No a že jako je o tom estetickým fusu, tak když jsem velitel roty, taky namaloval obraz samozřejmě, no, taky chtěl obraz. Tak jsem namaloval nějaký jeho český rýmí, tak to už jsem chtěl trošku záležet. Tak říkal, no hej, to byl Slovák, hej, páčí se mi to len, keby kadejaké kačice tam boli, jo. Tak jsem mu tam musel přejmovat kačice prostě, jo. No děsný to bylo. A kdo vás vlastně vedl k tomu malování? Táta? Já nevím, já jsem jako školák jsem maloval furt nějaký figurky, jo. Takže jsem si dělal figurky a pak jsem se jako... Vím, že jsem si první volejový barvy kupoval jako primán, když jsem chodil do Gimplu, tak jsem si kupoval první volejový, ne, to jsem si kupoval v táboře a v táboře jsem chodil do kvarty, jako kvartán jsem si kupoval první volejový barvy. Učenice to bylo děsný prostě, jo. To já to mám ještě zkovaný jako kuriozit, je to třeba Levitov psychologie charakteru, tak to byla kapitola charakter sovětského člověka, jo. To bylo příšerný teda.